startu jako po tobogánu. Po krátkém programu byl úplně poslední a předvedl úplně nejlepší volnou jízdu tehdy. Výsledkem bylo celkové 7. místo. Takže všechno můžeme asi opravdu očekávat, i to nejlepší, i to nejhorší od Konstantina Menšova. Dnes to bylo tak někde uprostřed. No a teď po zkušeném Rusovi, který se najednou objevil, je tu poměrně mladý španělský krasobruslář Javier Raya, který také debituje na evropském šampionátu. Ale na mistrovství Španělska letos dokázal porazit 8. z posledního mistrovství Evropy svého krajana Javiera Fernandeze. Takže pozor. A v podstatě pád po trojitém axlu. Trojitý tulup a jenom dvojitý tulup. Trojitý flip, ani ten nebyl úplně čistý. To byl Offenbachův kankán a vystoupení Javiera Raji, který je velmi elegantním bruslařem, má půvabnou práci paží a rukou. Trošku by to chtělo ještě zapracovat na kontaktu s publikem. Výraz jeho tváře je dost takový nepřítomný a to určitě působí i na diváky. A hlavně dnes mu chyběla skokanská jistota, takže dnes pravděpodobně svého reprezentačního kolegu porazit nedokáže.